Čau, dneska se podíváme na mod Sniper Assassin a tam je to jednoduché, tam jste na spotu a musíte vyřešit všechno, pokud možno hodně silent. Tak. Je to počkám, až budou dole. Jako někteří když je zabít nejdou, to pak už bude muset být víc hlasitější. Tady počkáme ještě. Jo, ten taky půjde pak. Je to takový gulag. Tady ten půjde tamhle, do sněhu. Trošku musíme schovávat ty mrtvoly. They will not discover the body there. Tak, oni už jdou dolů. Ten se proletí dolů. Tady ty jsou jako friendly, tady ty policajti. Jako ne friendly, ale prostě nejsou na seznamu. Tak, další. Tady to je trošku blbá situace. Protože to budu muset zabít oba dva. Jako vím. Tak. Tady to se nějak nezbavím. Teď ten by mohl taky odlítnout někam. Dobrá. To by jsme měli. Já mám vždycky problém tady s těma, u kterých někdo je. Taky otočenej. Dobrý. Perfect 47. That seems to have started the riot. It should help cover our tracks. Sakra! Hide any bodies in the rioting crowd. All right, 47. I'm counting 7 remaining targets. Very clever. We will not discover the. Tak, teď tady uděláme menší stávku. Ten neuteče. Neuteče? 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 Tady, tak. Rychlejší to být nemohlo. Tak jako možná, že mohlo, ale líp to prostě nešlo. Už jsem to dlouho nehrál, tak uvidíme, jaký budeme mít skóre. To není zas tak úplně perfektní. A to bude
z tohohle videa všechno, díky moc za sklenutí a zatím čau.